Tak naše firma se jmenuje Prodver, jsme francouzská firma, jsme jeden z největších evropských Microsoftových partnerů a v podstatě zabýváme se právě dalším dovývojem Microsofti ERP systému, jako je například Business Central, Finance and Operations. A v podstatě hledáme právě absolventy nebo studenty z vyšších ročníků, které by tato oblast zajímala. A samozřejmě, co je také pro nás perspektivní, jsou studenti, které třeba mají znalost ekonomie, protože tyto systémy obsahují hodně nějaké business logiky, takže není to jenom čisté programování, je to vlastně i znalost těch procesů. Máte nějaké požadavky na studenty nebo absolventy? No tak samozřejmě dobré pracovní nasazení, jinak ty naše systémy v podstatě mají svoje vlastní programovací jazyky, takže my si ty nové zaměstnance musíme vyškolit, ale určitě je důležité právě ta obecná znalost té programovací logiky, protože to mnohé zjednodušuje. Tak naše firma nabízí výborný pracovní kolektiv. Samozřejmě možná vás budou zajímat spíš ty finanční benefity, jako jsou například stravenky nebo příspěvky ve formě flexipasu nebo příspěvek na důchodové připojištění.